Krásné odpoledne, vážení přátelé, když ve většině republiky moc krásné není, fouká vítr a prší, ale my si to umíme udělat tak, abychom to měli dobré. Pojďme na to zvesela trošičku, protože já v krátkosti řeknu některé zprávy, které nejsou teda vůbec veselé, ale musíme si zachovávat aspoň trošku optimismu, abychom se z toho nezbláznili. Odborníci z NERVu říkají vládě, že aparát, stát začíná být neufinancovatelný. No tak opravdu jste objevili Ameriku. To je přece jasné, ten aparát se nedá ufinancovat a ta spirála inflace, která se roztočila, tak nás vede do záhuby a nevyřešíme to tím, že budeme tisknout další peníze a přidávat na platech. To prostě není možné. To znamená, že skutečně je potřeba státní aparát zeštíhlit, o tom se krásně povídá, ale málo kdo to udělá, úředníků je čím dál tím více. A uměle držená zaměstnanost ještě neznamená prosperitu. Viz například některé totalitní státy, které tvrdí, že mají 100% zaměstnanost. Takže to je jedna ze zpráv. Další ze zpráv, tak ta přichází opět z Arménie, kdy diktátorská azerbajdžánská vláda opět ostřeluje Arménii a já to vidím jako velký problém. Vadí mi to, že Ukrajina, tam je směřován celý svět, oči celého světa, a na Arménii se kašle. Přitom, když se člověk podívá blíže na ty problémy, které tam jsou, tak Arméni by si rozhodně zasloužili naší pozornost. V Gruzii je kousek. Je zase referendum o tom, jestli vyhlásí válku Ruské federaci. A vře to v té společnosti neuvěřitelně. Je to prakticky všude stejné. Asi neexistuje momentálně země, kde by nebylo napětí a člověk by si řekl, že je to v pohodě, tak maximálně nějaké ty amazonské kmeny a někde hluboce v buších a tak, tak tam ten klid mají, protože jim je jedno, přežili všechny vlády a všechny diktatury a všechny možné izmy a tak dále. Já bych se chtěl vyjádřit k jedné důležité věci a to je u ekonomiky, konkrétně teda samozřejmě u ekonomie, kdy máte dva zcela zásadní světové směry, kterými se ekonomika řídí zhruba nějakých posledních plus minus 100 let. Máte základní rakouskou starou školu, to se nazývá monetarismus, a tento směr říká, že nejsou nutné zásahy státu do ekonomiky by měly být co nejmenší. Je to víra ve volný kapitalistický trh a trh si s tím poradí a čím méně do toho politici budou zasahovat, tak tím lépe. Minimum regulí a hlavně netisknout peníze jak prdlí a pokud možno má být měna kryta zlatem například. A když už teda ne zlatem, tak produkcí práce, nebo hrubým domácím produktem dané země. Tak, jenomže tady už se jede posledních 12 let teda úplně naplno druhý směr a to je keynesiánství, konkrétně neokeynesiánství, to znamená zásahy vlád do ekonomiky, jednotlivých ekonomik, tisknutí peněz centrálními bankami, nekrytí bankovek zlatem a hrubým domácím produktem, a v podstatě regulací trhu. Kam jsme s tímto směrem dospěli, všichni musí vidět, i slepí. A otázky, které jsem ve vás vyvolal, hlavně posledním videem na kávě s Vojtěchem, šestý díl, tak ten se tady toho bytostně týká. Protože, já to znova zopakuji, neexistuje bezbolestné řešení. Řešení tady z toho ven je, nebo respektive musí být ukončení energetické krize, kterou jsme schopni ukončit ve chvíli,
kdy naší elektrickou energii přednostně budeme dávat nám a přebytky na jakoukoliv burzu, a se nebavím jenom o lipské burze, protože to není jenom o lipské burze. A rozhodně si nepřeji žádné znárodnění, ale stát má většinu v ČEZu. To znamená solidární domluva s minoritními vlastníky a dividendy, které jsou, nemají jít zase zpátky na obchodování na burzu, jako, když to zjednoduším, tak ručení. To je to, co se stalo, kdy vláda zaplatila 74 miliard, aby se dál obchodovalo. Je to i kvůli schopnosti platit, když to úplně zjednoduším, likviditě, jo? ČEZu. Nepochopitelné pro spousty z vás, já chápu, že tomu spousta lidí vůbec nerozumí, ale prostě takhle to je. Jo? Já to vykládám jako fakt, ne jako svůj názor. A nasmlouvání si plynu napřímo z Ruska. Máme na to lidi, kteří to umí. Jsou tady státy v Evropské unii, které to udělali a mají vyřešeno. Tohle je řešení, to je začátek, to je ten stavební kámen. Další, a to už jsou bolestivá řešení, redukce daní, korekce těch daní. To znamená, buď to teda zavést jednotnou daň a u těch podniků nadnárodních a těch, co vydělali teď peníze ne svým přičiněním, což udělala třeba Margaret Thatcher v 80. letech ve Velké Británii jako konzervativec, ultrakonzervativec, a vyvolalo to pobouření, říká se tomu daň z větru. Je to daň, na které vlastně se nepřičinil ten podnik, je to dáno vnějšími vlivy, neovlivnitelnými, což teď je třeba právě konflikt na Ukrajině a to, jakým způsobem se pobláznil trh, a to pobláznili ty politici. Dál srovnání té daně například, jo, 15%. Nevidím v tom nejmenší problém. Proč by to nešlo? Jako, jde to. Ale bude to bolet. Já to naprosto chápu, ale zase to alespoň pomůže v tom, že budou chtít, nebo respektive bude větší ochota platit ty daně. Já problém, abych to opravdu zjednodušoval, co nejvíc to jde, protože tohle to není jednoduché téma. Jo, to je taky jedna z možností. Ale ten problém, který teď se řeší nejvíc, je v tom, že zkrachují ty podniky, protože ty energie jsou pro ně neutahnutelné. To znamená, bez toho to prostě nepůjde. Nemůžete skočit rovnou na C. Musí se prostě udělat A nejdřív. A A je řešení energetické krize, její příčiny, ne důsledku. To, že vemu balík peněz, který si musím půjčit, a nasypu ho, nic neřeší a navíc prohlubuje inflaci. Prostě nemůže jinak dopadnout. Takže tohle je potřeba udělat. A to člověk nemusí být žádný extrémní genius. Tohle jsou úplně standardní ekonomické jevy, které známe i z minulosti a umíme je léčit. Já vím, že to není jednoduché, ale je potřeba teď momentálně udělat takovej koktejl, to znamená ani monetarismus, ani neokejnesiánství, ale prostřední cesta. Pomoci těm velkým podnikům, aby neskrachovali, protože ty platí ty daně, ty mají ty mandatorní výdaje za ty zaměstnance, odvody a tak dále. Z toho ten stát žije. DPHčko. Jo. Někde nesmyslně vysoké, někde zase ne. Je potřeba opět dát tomu rovnou daň. Znamená, bych opravdu to udělal všechno na 15%. Všechny daně bych stáhl na 15%. A bude to bolet, nebude to nic jednoduchého, protože mnozí to samozřejmě nepřežijí, všechny se zachránit nepodaří. Teď nemyslím životně, teď se bavím o podnicích. Ale nic jiného nejde, protože jakmile se zhroutí průmysl, lidé přijdou o práci, tak začnou nepokoje. A ty nepokoje, které vypuknou, budou o tom, že ty lidi se budou mlátit za to, že tamten má jídlo a má teplo a tenhle ten ho nemá. A ta vláda, já si pořád říkám, jako, že to strašně podceňují, tuhletu věc.
a bude se dařit extremismu. To pořád dokola. Jo. To znamená, tohle je léčba. A zdanění těch podniků, jak říkám, větrová daň. Jako nic jiného se udělat nedá. Protože když si to spočítáte, tak i kdyby teď ČES inkasoval 3,50 za kilowatt hodinu, to znamená 3,500 za megawatt hodinu, tak stejně bude mít zisky minimálně stejné, jako měl v roce 2021. Minimálně. Ale o 100% vyšší samozřejmě. Proti tomu standardu, který tam byl. Je to náš podnik, jsou tam dividendy. Tak ty dividendy se musí použít, ale ne opět prožrat. To znamená na podporu podnikání, na podporu lidem, aby měli práci. Na podporu seniorů. Tam se nedá nic jiného udělat. Ty nejsou produktivní. Teď se bavím skutečně o seniorech, kteří jsou doma, nebavím se o seniorech, kteří chodí do práce. A rodin s dětmi, které se nedokáží poradit, je potřeba jim pomoct. Ale ne každého plošně živit. Vemte si, že ta pomoc je úplně stejná pro člověka, který má dva baráky, luxusní jachtu a podobně, stejně jako pro člověka, který žije v garzonce. Je to přece nesmysl. A nebo teda se pravicová vláda, pseudopravicová vláda, snaží o vybudování socialismu, nebo co to je, jako pravice s lidskou tváří, nebo já nevím, co tady to má znamenat. Ale je to cesta do pekla. Takže přátelé, já vám děkuji za tu diskuzi, která tam propukla, je to velmi výživné a jsem rád, že jsem vás i pobouřil některými výroky. To je dobře. To je brainwashing totiž. Ne, není. Je to brainstorming. Jo. Brainwashing by byl, kdybych vám říkal to, co chcete slyšet. Když to brainstorming je bouře toho mozku. A to je přesně ten brainstorming, co jsem chtěl vyvolat a to se podařilo. Takže přátelé, já vám přeji, abyste měli krásný zbytek dne, aby se vám dařilo a brzy zase na viděnou.